Prostě musíme stavět na tom pozitivním a jít dál. A věci, které jsme dělali špatně, neopakovat. Které jsme dělali dobře a je možný tou metodou to dělat i dnes, dělat. A věci, které jsou před námi a není ta metoda vyzkoušená, nejde to dělat po staru, musíme experimentovat. My nebudeme přece kopírovat, že navrátíme půdu prostě do pronájmu rolníkům, členům JZD, pokud ty družstva fungují. A oni fungují. No tak proč bychom to měli rozdávat? Ano, Sovětský svaz je něco jiného. Nefunguje to. Zaostalo to. Ta vesnice je zcela jiná než naše. Naše vesnice je vysoce kulturní. Podobá se městu. Neliší se svým životem. Kulturním životem, vybavením domácností a tak dál. Vzdělaností od města. No to je jiný přístup třeba. Ano, zamyslet se, kde co a jak použít. Ano, jestli dáváme někomu malou hospodu nějakou, kde jsme měli jednoho člověka a platili jsme ze státní pokladny každý měsíc 4 000 ztráty na tu hospodu, pak je asi lepší dát jemu, i když on si tam možná vydělá daleko víc než předtím, ale nás to ty 4 000 nestojí. A on slouží. A slouží možná líp než ten, který tam v těch 10 hodin přišel a do těch 6 večer měl otevřeno a v neděli, když tam byl fotbalový zápas vedle, tak neotevřel a šel se dívat na ten zápas jako každý jiný. Tu jsme to v minulosti trochu přešvihli, abych tak řekl, s tou socializací. Tedy ty živnosti menší, kde pracují sami, kde nikoho nevykořisťuje, potřebujeme. V NDR je zaměstnáno takto jako soukromí podnikatelé, tedy soukromníci, ne podnikatelé, to je velký slovo, je zaměstnáno celkem 430 000 osob v NDR. Jsou tam pekaři, jsou tam opraváři a tak dál a tak dál, komínici a tak dál a tak dál. Ano, kde je to možný, jdeme touto cestou. Povolení národních výborů, povolení ty živnosti za účasti eventuálně členů jeho rodiny. No, taky se to moc nedaří, poněvadž lidé považují ten život bez toho rizika a s pohodlím za výhodnější, než si vydělat o 500 korun víc. Bohužel, je to tak. Já jsem byl kdysi v Maďarsku a ještě když jsem se zabýval zemědělstvím. Přišel jsem tam zkoumat ty otázky, jak oni to dělají. Prostě oni vyráběli, bych řekl, to obilí vyráběli v družstvě a tu živočišnou výrobu měli u těch družstevníků. Dali jim krmivo a ty to tam prostě dělali. Přišel jsem k jedné paní, byla to bankovní úřednice, skončila v bance, její muž byl traktorista v družstvu, dělal v družstvu. Měli tam bojlery, já nevím, asi 10 000 měli těch brojlerů a měli 7 prasat. No. No tak s ním mluvím o tom, jak to dělá, kdo dělá, říká, děti pomáhají, všichni pomáháme a tak dále. Já říkám na to, no tak my taky jako se snažíme pěstovat taky. My pěstujeme koně. Ona se tak zarazila a dívá se na mě, koně, jak to, proč koně? Já říkám, železní koně. U nás totiž ty kravíny, ty chlívy se přeměnily v garáže. A většinou tam stojí to auto. A ona mi na to odpověděla. Až já budu na to auto mít, já se taky na to vykašlu. A taky tam dám to auto místo ty krávy a místo těch prasat prostě. Tedy je vidět, že ty lidi myslí obdobně, no ale reagují na danou situaci. Na danou situaci prostě tak, aby se hledají, jak se mít lepší. A my jsme to trochu přehnali. My už jsme příliš, bych řekl, spohodlněli. A doba žádá, aby nás, doba nás z toho pohodlí vyvádí a budeme nuceni z něho vystoupit, jestli chceme obstát. My jsme si zvykli už na rok všechno, jako by to bylo zapsané v kalendáři, co bude, kdy půjdeme na to, kdy uděláme to, kdy půjdeme na chatu a tak dál a tak dál. Jinde to tak není. Nikde. Jinde se musí prostě ty lidi rvát i v tom kapitalismu. Teď byli někteří soudruzi ve Spojených státech, lékaři, že na těch prostě učit se, získat tam nějaké zkušenosti v těch moderních klinikách. No tak říkal, no tak přišel jsem tam, že transplantace slinivky, nebo co to dělá, to se zkouší ne na lidech, ale na prasatech, jo,
No tak jsem si musel za 600 dolarů koupit auto, poněvadž jinak jsem neobstál. Totiž třeba v 11 hodin večer zavolali telefonem, tak za půl hodiny jedem. Jo. Tak musel skočit do auta a přijet. Když to byta nebyl přesně, tak ho vyhodili. Přesně nebavili. Pojď, tam pracuje tým lidí, jeden zdržuje druhýho, tedy vidíte, jaká je tam kázeň, jaká je tam disciplína, jestli chce něco dosáhnout. A u nás je to tak, pjánko, ano, ne, prostě, s tím se musíme rozejít, soudruzi. To žádnou životní úroveň nezvýšíme, prostě. My potřebujeme výkonnou ekonomiku, dobře organizovanou ekonomiku, dobře organizovaný život, náročnost vzájemnou, využívat tu pracovní dobu a tak dál. Vím, že tomu brání různých a různý momenty, že my nevyužíváme dodavatelsko-odběratelský vztahy a další. Když člověk vidí, že nemůže dva dny dělat, no tak pak těžko po něm chtít, aby prostě, nebo těžko se smiřuje s tím, jestli po něm chce někdo, aby dělal po tom výkoně, jestli nemá co dělat. Dnes je nespravedlivý rovnostářství, krajně nespravedlivý. To je to hlavní, s čím se musíme rozejít. Rovnostářství, já už to říkal ráno, platilo tehdy, když šlo o to, aby každý se najet, někde bydlel, něco na sebe oblek, do něčeho se obul. To bylo správný. Ale dnes, jestli bude mít takový auto, makový, takový byt, onaký byt, takový nábytek, onaký nábytek, to musí být na základě výsledku jeho práce, jeho příjmu, jeho mzdy a ta mzda musí být spravedlivá. A to je jeden z kardinálních problémů, před kterým stojíme. Až my nemáme vysloveně politický ministry, jak na západě. Tam se o to nezajímají, o to, co je to ministerstvo. Tam dělají politiku pro svoji stranu. Proč ta složitost je v naší zemi? Až my řídíme tu ekonomiku. A tedy víceméně jsme za všechno jakoby odpovědní. Není chleba? Co dělá vláda? Jak to, že není chleba? Co dělá strana? Jak to řídí? Že není chleba. Ptá se kapitalismu někdo na takovouto otázku? Vůbec ne. Vůbec ho nenapadne spojovat svoji vládu, že pekař neupek chleba. Kritizou pekaře, který neupek ten chleba. Nejdou k němu, po druhý řekněme. My třeba takovou možnost nevždy máme, abychom nešli k němu. To je pravda. Ale tím je ta naše pozice složitá, že my jsme zodpovědní za tu ekonomiku. Zatímco na západě za tu ekonomiku jsou odpovědní ty vlastníci, ty kapitalisté. A ty řídí a dělají tak, jak jim to vyhovuje. Člověk je svobodný, může nadávat, může si říkat, co chce, ale taky může přijít do práce a řekne mu s Pánem Bohem, já tě nepotřebuju, mě klesla výroba. A nikdo se ho nemůže, je to právo soukromého podnikatele, právo majitele, právo kapitalisty. U nás je z toho, bych řekl, společenská otázka. U nás je z toho státní záležitost. Vyhazuje ho, stát ho vyhazuje. Až ten podnik je společenským vlastnictvím. Strana ho vyhodila a tak dál. To si musíme uvědomit. Proto je tak důležitý, aby ta strana nevstupovala do toho bezprostředního řízení. Aby nerozhodovala. Aby neříkala, jaká má být technologie, jak mají být postavený stroje. Aby se do těchto věcí nemíchala, co se má na co dát peníze, aby prostě politicky řídila, předvoji šla, mobilizovala lidi, kontrolovala ty komunisty, jestli dělají dobře nebo ne. Pokud jde o výzkumný ústavy, stále víc bude platit Chozrašťot, a ne, že stát to bude platit. Musí si na sebe ten výzkumák vydělat. Stát bude platit základní výzkum, bude platit nejdůležitější oblasti výzkumu, na kterých má zájem jako stát, jako celek, ale jinak, jo, můžete existovat, prosím, zkoumejte, když to od vás někdo koupí a když vám to zaplatí. Ale jestli to nikdo nepotřebuje od vás, no tak vás nikdo platit nebude. To se nedá nic dělat. I tato práce musí být hodnocena přes to společenské ocenění, jestli je pod základní výzkum, ne. Poněvadž základní výzkum, ten by asi ty podniky nedělali. Ty se nedívají 10-20 let kupředu. To musí stát zaplatit. Akademii věd, vysoké školy, z části aspoň zaplatit. Mnohý ty výzkumné ústavy, bohužel, mají výsledky, že by zaplakal. Prostě. Výsledky takový, že na jednu korunu výdajů dávají i 20 halířů
Tedy odpočtu z toho. Korunu dáme, 20 halířů se vrátí. No to takový výzkum by žádnej nikdo na světě neplatil. To jenom my jsme to platili dosud. A to platit nebudeme.